Ahoj, tady Eli a hrajeme Blade of Agony. V minulé epizodě jsme se vloupali do tohoto komplexu. Konečně se nám povedlo najít všechno, co jsme potřebovali, takže snad se tímto budeme moct dostat dále. Doufám. Paráda. Ajajaj. Co zase další super vojáci tady tohle? Předpokládám další kontrolní místnost. Máme se něco zase vypne, že ano. Ejo. No fajn, už mě zbývá jenom... UFO. Nacistické UFO. Už mi zbývají jenom 3 místa. Nemůžu s tím nic dělat, co? Já jsem toho ještě moc nesplnil teda. Nenašel jsem tady ani tenhle ten Iber Machine Gewehr. A zatím jsem nenašel ani artefakt. Přitom to bych našel, to je něco, co bych našel nejradši. Fajn. Co tohle? Další zajímavé místo. Aha, tudy jsem přišel. Ale tady mi to k ničemu nebude. Jenom kdybych se chtěl rychle vrátit. Se potřebuju dostat dál, takže doufám, že to tudy půjde. Nebude. Je to moc silné. A hlavně předpokládám, jo, tam je to zase. Tím prostředkem to vůbec nejde. Po okrajích možná, ale prostředkem se vydat nemůžu. Tohle, že by se mi to tady povedlo přepnout. A rychle tím proběhnout, ale... To s tím vůbec nemůžu počítat. Takže úplně nevím. No, opět úplně nevím. Možná tady kdo ví. Dobrý. To šlo velmi... Velmi ob... No, ještě. Čepučka. To šlo velmi obtížně, ale povedlo se. Tak. Aby to vypadalo, jako jsem to nechtěl udělat. Kam pak mě tady tohle to zavede? Není tady něco? Není. Dobrý. Sice na to byl potřeba celý zásobník, ale... Dalo se. Nevím, jestli se tímhle tím někam dostanu. Vypadá to, že ne. Mě by zajímalo, jak tohle to bude vypadat na videu. Téměř tady už nic nevidím. Jo, to bude zábava tohleto. Co tohle?
Není tady něco tajného aspoň. Že tak působí tím dojmem, no fajn. Tak se jde. Aha. Dobrý, no. Konečně. Konečně, jak dlouho mi tady tohoto trvalo. Au. Jo, to zrušilo i ty větráky. Počkat, tudy jsem přišel. Tady tohleto se tím nezrušilo. A teď bych se potřeboval dostat tam nahoru. Což zdá se, že... Nevím, jestli se kvůli tomu budu muset vrátit zpátky. Tady máme neviditelnou zeď. Dobrý. No, vypadá to, že hra se chce, abych šel tímhle směrem. A typuju, že se díky tomu budu moct i dostat dál. Co tady zajímavého? Ne. To vypadá, jako kdyby... Možná by bylo lepší si vzít tady tohleto. To vypadá, jako kdyby mě tady ani nečekali, ale... Ha, to jsou zajímavé efekty, tohle. Co dalšího tady na mě čeká? Kromě záseku? Jo, to vypadá, že tady bude tuhé místo. Kdo tady snaží se vyzbrojit, jak... Jo, psi to na mě poslalo, chápu. Tak asi dobrý. Ne, špatný. No, s tím jsem spokojen. Cítím se, že na nejtěžší obtížnost by tady ta zbraň ani nebyla. Co pak se děje? No jo, věc, co je potřeba vždycky hodně. To by bylo zajímavé. Je mi to povědomé. No, tohle to určitě můžu odpálit. Co tady dole? Tady už jsem byl. Taky dobrý. Jo, to vypadá, že jsem už... Jo. Na to potřebuji azurový klíč, který jsem tam viděl, ale ještě jsem se k němu nedostal. Takže doufám, že se k němu časem dostanu. Tak jo, zase mi zbývá jenom jedna jediná možná cesta. Doufám.
Já to neotevřu. Tady něco zajímavého není. Tohle to otevřu. Ježiš. Tam nechci. Co tady? Jo, aha. Jenom tohle. Zase nic. Se mi nelíbí tady tohleto. Tady projdu plynem. Tady máme opět šapse, jak už bývá dobrým zvykem. Výborně. To není dobré toto. No fajn. Víme kam máme jít. A tam ho máme. Ukazuje se mi nějak. Jo, to vypadá, kdyby se tam měl dostat. Co je vůbec tohle za cestu? To vypadá jako kdybych tudy ještě nešel. Nešel. Mě zajímalo, proč se mi... to asi není úplně správný způsob tohle. Ani tohle to nevypadá jako správný způsob. Takže to po mně prostě bude střílet pořád. Chápu. Dobrá, tak to prostě jenom proběhnu. Opět potřeboval celý zásobník tohle. A výborně, tamhle je klíč. Předpokládám, že tady tímhletím bych asi projít nemohl. I když nevím. Možná jsem to mohl zkusit. I když jako... No, zkusím to potom. Tak, fajn. Jestli tak se zdá, se budu muset vrátit, takže... To bylo asi v pohodě to. To bylo něco, co bych čekal. To musím hodit líp. To je uchovávají na docela zajímavém místě. Asi. Jo. Nic není, co tohle. Já tam už jsem byl. Jo, takže tohle můžu zkusit schválně. Jo, zabije mě, nevím ani co. Ale to nevadí. Jo, ale teď už jsem nějak zapomněl. Jo, tady musím asi. To si tady si nepamatuju, že bych byl. O, co pak je tohle? To světý ruko. Nevím, jestli jdu správným směrem. Nevím ani kam jdu teď vlastně.
Nemůžu skočit ještě níž? Můžu skočit ještě níž, ale mám takový pocit, že... Ale jo, je tady něco. Aha. Tak ne, no, tam asi skákat nemám. Chápu. Myslím teda, hleda, že by tam byla nějaká super tajná věc. Což podle mapy vypadá, jako kdyby tam i něco takového bylo. Někde. A je všude tma, takže z toho vůbec nic nemám. To bylo také pěkné překvapení tohle. To zase vypadá jako něco, čím asi... Počkat, co? Jak tohle to jako má fungovat? Jo, to mi prostě přitáhne. Takže sem patrně zase nemám jít. No fajn, tak se zase proběhneme nahoru. Co to, co je, jo, tuhletou cestu jsem už... bral. Jaha, to je východ prostě. Jasně, Tak já nevím. Zase jsem tu lehce zmaten, ale vypadá to, že vidím jako cestu, kterou mám použít, takže se to pokusím. Počkat, tady jsem... Tady už nevím. Jo, aha, tady to je špatná cesta. Jo, tady už jsem byl. Jsem províhal tudy. Určitě se dá jít mnohem lepší cestou, ale... Tohle to vypadá funkčně. Výborně, to se může hodit. Tohle to jsem potřeboval. To vypadá velmi jednoduše, tady tento nápad. Je to vůbec volitelný? Není. Akorát nějak nevím teď, kudy se mám dostat dovnitř. Jo, tady je přepínač. Guten Morgen. Ale no tak. To nevypadá bezpečně tohleto. Taky způsob. Tak, co jsem to měl všechno udělat? Co tohle to dělá? Nedělá nic. Co tohle to? No.
No, zapnul jsem všechno, takže jsem to asi udělal správně. Doufám, že se mi tady někde otevře další cesta. Si chci podívat tam dovnitř. Kdyby mě tam mohli nějak pustit. Tady to nejde, no. Co je tohle? Tady jsem byl? Jo, tady jsem byl. A bože, to je komplex tohle. Jo, výborně. Zase mě někdo polapí, už to vidím. Aha. Dobrý. Chabý pokus. To vypadá jako místo pro onen symbol, akorát není. Doufám, že bude blízko. Někde tady poblíž. Tak schválně, když tohle to udělám, odpálí se tím všechno. Nechci, abych došlo k nějakému časovači. Zase. Tudy jsem přišel. Já nevím, no. Můžu to ještě zkusit odpálit. To tady odpálilo hodně věcí, ale... tam to prostě není, no. Nevypadá to, že by to tady ani bylo někde poblíž. No i Berlín. Na měsíci, jo, nebo na čem to je? Jo, dobře, tady máme Enterprise. Ten Millennium Falcon, nebo co to je? Tak to je dobrý. No dobrá. To vypadá jako cesta pryč. Kde už jsem byl? Co je tohle? Jo, to je cesta sem. Jsem normálně, už mi to mate tady tohleto místo strašně. Asi se tady radši ještě uložím. To je cesta zpátky, ale to teď asi nechci. Tak já nevím, kam se teď mám dostat. Co je tohle? Jo, to je tahle cesta, dobrý, ale tohoto se mi pořád ještě neotevřelo. Takže to na mě působí dojmem, jakože bych ještě měl něco někde najít tady. Co tohle? To už nejde přepnout.
Nahoře už jsem byl. A tady v dálce bylo jenom tady tohleto překvapení. S tímhle tím se nedá nic udělat. Co tady vidím na mapě? Tohle, jo, to už jsem přepnul. Jo, to jsem zase tady. Jsem to zase obešel všechno krásně. To bych si normálně taky zasloužil bludišťáky. Ještě mám dojem, že jdu špatným směrem. Nemůžu do tohoto třeba nastoupit? Nemůžu, škoda. Ještě tady je několik odpalovacích míst. Jo, ale to mě připomíná, tam byla ještě jednou jedna ta cesta. Tady to nevypadá, že by to byl správný směr, takže možná bych se mohl pokusit dostat zase dolů, pokud se mi povede přijít na to, kudy to bylo. Že to bylo někde tady tímhletím směrem. Podle mapy to vypadá, že by to... Jo, podle mapy to vypadá, že musí mít někam úplně jinam. Já tady nahoru. Tady něco bylo, tady není nic. Co je tohle? Jo, tady už jsem taky byl. Tady nic není. Už nejsem schopen ani... Jo, tam byla jenom tahle místnost. Už nejsem schopen se ani zorientovat v mapě. Že se nemůžu dostat tam, takže tady taky nic není. A toto má tři dveře tady, a troje dveře. Přitom to vypadá, jako kdyby se stačilo dostat semhle. Ale nevím, nevím jako jaký je to vchod. No, to vypadá, jako kdyby ten vchod byl někde tady, no. Tam nahoru. Já se můžu podívat ještě nahoru, ale... pochybuju, že bych tam našel něco nového. No, na lékárničku teďka šlu. Jo, takže tam opravdu asi už nic dalšího pro mě nebude. Co ten klíč? To jsem taky ještě nevyužil. Nemůžu tohleto odpálit. No fajn, to vypadá, že asi zase budu moct přeskočit část tohoto hledání, než najdu to, co potřebuju. První místo, které jsem přehlídl kvůli tady této střílně, je toto. Ale nevypadá to, že by tady pro mě bylo něco zajímavého, ale tak já si na místě ho ukázat. Zvláště, když se tady patrně... Jo, teď jsem něco vypnul. Tohle je úplně masivní mise. To se asi nedá jinak říct. Ale zase, že to je všechno jenom bonusová část, tady toto. Jo, je tady poklad pro mě, to je patrně všechno. Ale něco jsem přepnul. Si uvědomuju, takže... třeba se mi tím něco... nevím, něco se mi tím třeba povede. Jo, podle očekávání. No, ale tady... tady už nic zajímavého nebylo. Ale někde poblíž byl ten sestup do podzemí, takže...
Doufám, že se mi ho opět povede najít. Že už si nejsem vůbec schopen se tady v tomhle tom zorientovat. Jo, tady ho máme. Tady jsme už předtím byli. Tak třeba se nám to povede projít znova. Nebo konečně zjistím, k čemu tohle to vlastně je. Že to vypadá jako úplně volitelná část tady toto. Kdyby to možná chtělo na něco přijít, no. Vím, že tady to pořád je aktivní tohle. Ne, není. Ono se to zapne. No, vzhledem k tomu, kolik nás z toho tady ještě čeká, tak to asi vypadá jako dobré místo pro konec této epizody. Takže vám děkuji za pozornost a příště nashledanou.